Takže ho, já vás vítám u dalšího videjka. Dnes tu máme hru Rogue Legacy. Můžete to hodně znát, teďkon to natáčí docela dost youtuberů, já se na to vydám už teda rovnou do toho hradu. Pokud to neznáte, je to něco na způsob The Binding of Isaac. Prostě, když umřete, je konec, musíte jít od začátku, náhodně se generuje hrad. A já to naprosto vůbec neuvidím, takže uvidíte pěkné lamky. Protože já tu hru fakt neumím. Teď hraju zrovna za minera, což je úplně super, protože dostávám 13 goldů. A tady nic není zrovna. A já jsem to teďkon za... No tak super, zrovna pěkný level. Ty vole, co pa... Ty vole. Hej! Co je? Tady to je nějaké... Já to naprosto neumím, jo, říkám. Takže shut up, mám aspoň vole 32 goldů. Chci zabít. Já se fakt omlouvám, ale já tu hru neumím, tak, dobrý. Já jsem v tuté hře hrozná lamka. Ale tak, myslím, že to stojí za to vám ukázat, jak to hraju, protože já to fakt nehraju dobře. Doufám, že najdu čestku. Jukebox. No, tak aspoň tady v těch svíc a změníme si písničku. Aspoň tady v těch... svícnech najdu prostě nějaký bodíky. Doufám, že to neřve, že neslyšíte ozvěnu. Já to musím hrát na tom, já to musím hrát na notebooku, protože mě to na velkém kompu nejde, takže to natáčím přes notebook. Take no damage. Zkusíme to? Jestli dáme fairy čestku s take no damage. Fakt, tak můžu jít pryč, čau. Tak nic. Já vám říkám, že prostě tohle neumím, jdu dolů. No jsme nebyli. Hle, novej žurnál. On teprve trojku. Já ty prostě ty žurnály vůbec neberu, nevím proč. Jsou k ničemu, já si to stejně. Jo, nice, tak máme tady bosse, ale do něj fakt nejdu, protože... Ještě podle mě nejsem na něj na XP nej. Hej, co to je? MP Icris, nice. To by se mi spíš hodilo na životy, ty vole, tohle. Než na to, já jdu jinam. Do bosse teďkon fakt nejdu, protože já ani nevím, jak ho mám porazit. Já už jsem se do něj snažil třikrát. Není to fake obraz, že ne, ty vole. Tak počkat. Musím zpracovat. Teďkon. Yeah. Yes. Není to fake obraz. Ty fake obrazy mě tak vytáčí. Já je vždycky nepoznám, skočím do nich. Forest. Co jsem udělal, pane bože? Tak jsem moc lidí nezabil. No, 4, ty vole. Nejmíň byl jeden. Já chci tady najít hlavně minera, protože... Tady máte důležitý, vidíte ty traity a prostě ty klasy, co umí. A tady už jsou všichni hráči, jako za který jsem hrál, ono to je takhle rozdělený. A já potřebuji nějakýho Yumu Fester, tady nevidím barvy, to vůbec nechci, takže nejlepší asi bude tu ten. Žu na to, kolik mám peněz, jestli si nemůžu něco vytunit, 300, tak to asi nebudu moc nic. 2010, já chci tenhle. Já chci tuto, aby mi bral míň. Ze začátku to míň, protože on si ze začátku bere prostě úplně všechny peníze. Když chcete vstoupit do hradu, tak mu prostě musíte dát peníze. Já teď koukám, jestli tady nemám něco. To si tady nic moc nebudu, to budu muset u mága nebo... Tak tady odsud jdem. Kouknu se, jestli nemůžu něco tady. Mám... Vím, že jsem sehnal blueprint na něco. 200, hele. Co to přidává? Magic plus 10 a... Dobré. Ale ještě jsem na něco sebral blueprint a nevím, jestli se blueprint jako kde se dělá. Jestli tady u něj, nebo... Co mám ještě tady? 300 pare. To je double jump, ne? Nebo ne? Ne, není. Co tady ještě mám? Křídla? Ty taky nemůžu, takže asi se na to vypravíme. Mám, no musím mu dát 151 goldů, což mě vadí, upřímně. Ty vole, neumím děják na pondělí, jo, vůbec. Prostě vůbec, ale jsem rychle docela, ale. Dej mi maso mi dej, židle, goldík. Máme 10 goldů. Ty vole, co to je tady to?
Kam házíte tu... Jo, to hází takhle. Já zkusím trefit. Máš si něco? Sedu na něj. Umři, hajzle. 8 HP recovered. Z čeho? Jsem si recovernul. Já k němu nechci spadnout. Jo, ty vole, u něj Česka, tak tam jdu. To je píča. Já nevím proč, ale já v tuhle hru fakt neumím, takže mi tam nenadávejte v těch komentech. Sedu na to, jdu nahoru. Ježiš, tu ten je v pohodě. Čiže když mám tu sekiru. Nasrat. Ty vole, já se netrefím. Jeee, a další čest. Dobrý, není to fake obraz. Nice. Ty vole. Další čestka, další, to se mi docela... Ty vole, já spadnu přímo k zombíkovi, to si dělá... Hej, čest, 100 goldů z toho, nice. Kostlivec, ten srát, ty vole, jsem se vám netrefil, vole, nasrat. Aha! Shut up. Tu ten je v pohodě. Yeah. Ježiš. Gula, vole. Jsme v gulagu, tak tady nic. Čekajte, já to chci projít naspátek, ale nechci se rozsekat, protože já jsem hodně lama. Kouknu se, jestli není něco tady. Kadu nejdřív sem. Sem nejdu. Tam fakt nejdu. Jdu dolů. Defeat all enemies. Fairy chest. Jestli tady nejsou nějaký mrtky, tak by mohla být v pohodě. Ale tady mě seru akorát tyhle vole... mrtky. A srsi, tak? Ježiši, co to bylo? Ježiši, to je fake obraz, ne? Není. Dobré. Ty vole. Na srsi. Ty král. Yes. Tyve, tam je další tenhle buzerant. Oh, já jsem píča. Ah! Já mám... Tak tady to je na hovno. Upřeje je hodně na hovno. Hele, já na něj skočím teď, až vystřelí. Čau. Ej. Hop. Jej. To jdi do hajzlu, tady jsou další. No do prdele. Já umřu. Tyhle, ty vole koule jsou tak na hovno. Tak moc na hovno, jak tahle ještě tady jezdí rovně. To jdi do prdele. Ty vole. Ne, seru na to. Oh, seru na to, vole. Stejně v té fairy, ale... Mě by se hodila ta fairy čestka, že jo? Tak dost mám dost těch money. Ty krávo, kurva. Já to fakt neumím, protože jak líp se to hraje s ovladačem a já ho prostě nemám. Nebo jako mám gamepad, ale ono to bere Xboxové jenom. Nebo mě tam prostě ten nejde. Chicken freaks you out, you can see in 3D. Jo, vem si to. Když dáme jeden. Moc goldu nemám teda, 460. Ale tady magic damage up. Za přemýšlení bych si to dal. To je víc goldů tady, ty vole, za 1260. Ale to je dobrý. Zabít bosse, tak bych to mohl. Můžu tady něco? 430 mana up. Asi vemu tuto. Tak. Zbylo mi 15 goldů. Jsem pěkně pomalej teda. To je fest ale. Ale mám zase kritikály, což je dobré. Mám 27. level, lol. Toho jsem si ani nevšim. Čekám, jak budete nadávat v těch komentech, že to prostě neumím a já to... 100 goldů hned ze začátku, mrda. Já nevím, proč mi to najednou dává tolik goldů. Najednou prostě dneska. Už třikrát jsem dostal normálně z nějaký věci prostě 100 goldový balíček. Víš, ty si čupka tamhle to vole. Na srsi. Ty vole, já jsem taková lamka. To je strašné úplně. Pojď. Jdi do prdele. Já jsem taková lama. Ježiš, tak tady to je docela na hovno, ale je tu čestka.
Ale tu hrozně těch sráčů. Abych je nezabil, vole. Tejknu. Ty vole, tady, já chci ale tam tu čestku. Já ji moc chci. Jeden je mrtvej. Ti zabiju přes zeď, vole, na srsi. No vidíš, jeden je mrtvej. Já přemýšlím, jestli na něj budu moc skočit, jestli... A ten obraz bude, nebude fake. Čekaj, jak teď proletí? Ah! Yes! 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 Máme Češku! Máme Češku, máme 360 goldů, jeeej! Můžu na vás skočit? Nemůžu, fakt. Ježiši. No! Yes, máme, dobré. Tu fairy čestku nevím, jestli si vemu, protože tohle neprojdu. Můj mozek tohle nedokáže prostě vnímat. Já to nechápu, jak to funguje. Ne, sedu na to, já bych to nedal. Já bych se zabil. Ty, já nemůžu vyskočit. No. Já bych umřel tam, já jdu sem dolů. Jestli tady není něco, co by se mi hodilo. Ježiši, fake obraz. Critical, ty kokot. Maser si. Yeah. Ty ve, není to fake taky? Je? Jdi do hajzlu, tak. Máme, máme? Ty vole, já jsem udělal... útok dolů. Jsem nechtěl. A! Ah! To lag. Jo, tak máme... aspoň čestky. Nějaký pořádný. Už máme 700 goldů skoro, ty vole. Já bych mohl, hele, 800, mám maximum teďkonc, jo? Teď mám nejvíc goldu, co jsem sehnal zatím. Já bych mohl zkusit toho bose, ale já vím, že ho nedám. A jak, aspoň to zkus, hele, ještě si tady seberu tuto a jdem to zkusit. Musím prostě běhat furt doleva, zleva doprava furt. Nějak, já fakt nevím prostě, tohle bose se mi nikdy neporazil. Aspoň si naser poprvý. Teď píče. Oho! Já nedokážu, jo, teď on dělá tuto. Ty vole, já jsem to udělal blbě, kurva, jsem pozdě skočil do prdele. Nevadí. Nevadí, aspoň mám 800 goldů. Ty vole, já to fakt hraju furt, ale já to neumím, já bych potr... Hele, zrovna mám minera. Já už jenom vytuním ten hrát a už to vypnu. 820 goldů. Upgrade k nej. Mně by se hodil další level minera. 2000, no tak to si děláš. Tuto by bylo dobrý, 1270 a pak tenhle, 1070. Attack up. Já bych potřeboval víc životu. Já si přidám asi víc životu, protože... Jo, přidáme si víc životu a za 300 už asi nemůžu nic, co? Ještě si teda půjdu k tomu. Lázu na hrouza. Ještě si tady nemůžu ten skok. O, co to je? 300 pade, to jdi do hajzlu. Tady, kde to bylo? Tady? 300 pade, hm? Tady asi nemůžu nic, ještě se kouknu, jestli nemám tady něco u něj. Asi ne, ale... Tady u toho nemám už asi nic. Ne. Takže já se s váma lou... Ty vole, to musím dát 300, děláš si kozy. Já chci to utratit na něčem. Já nevím, jako jestli se tu dá nějak poznat, co si můžu koupit. Jestli se to nějak vybarvuje. Ale nemůžu nic. Takže já se s váma loučím pro tento díl Rock Legacy, jestli to budete chtít, tak já se nějak pokusím opravit ovladač, abych to mohl prostě hrát líp. Tady ten hajzl zamyká, aby se hrad negeneroval znovu, ten to zamkne, takže vlastně ten hrad zůstane jak byl předtím, ale dostáváte, myslím, že 70% goldu, takže vlastně 30 nedostanete, ale... Je dobrý, že když chcete prostě zabít bose nebo máte nějakou dobrou cestu, tak je to dobrý. Takže já se s váma loučím pro tu ten díl a nezapomeňte dát like a čau.